začíná válka. A v ulicích se vraždí. Bylo by bláhové domnívat se, že bude to tak navždy. Tak hlavu vzhůru. Mě válka nezajímá, mě se to netýká. Mě zajímá jenom to, jestli se mám dobře já. A to jsem se teda měl, než tahle válka začala. Takže je mi k ničemu, akorát mě obtěžuje. Nechápu, nechápu, proč válka vůbec existuje. Či chcem nějaký teorie, ale k čemu mi to je? Lidi málo poslouchají písně Johna Lennona. Přináší to problémy a to je všechno. Začíná válka. A my použil citát. Nothing to live or die for, sakra. To vám nic neříká. Tak dobře vám tak. Klidně budu formálně Rus, i když zůstane všechno tak, jak je. Ten, kdo chce válku, určitě nemá holku a má práci, co ho nebaví. A nemá žádný kamarády, nebo nemá peníze, nebo nemá co dělat. To je ale jeho problém, všichni jak si trhnou nohou, nehodlám se schovat.